Předvolba za kilo. Ulož si KIS publikum na všech 6 předvolbách na svém autorádiu. A vyhraj si prachy. Když tě zastaví KIS patrola, znamená 1 předvolba kilo, 2 200. 6 předvoleb a 6 stovek na ruku. KIS publikum, předvolba za kilo. Naše krásná cedula, stovka za předvolbu, tak doufám, že budeme úspěšní a že teď první auto, které zastavíme, takže budeme moc dát 6 stovek. Jdem na to. A tohle jsem já, Ondra Albrecht. A já se nestydím. A nestydím se. A já ho klidně vytáhnu. A klidně. Já se klidně nestydím. A klidně vám ukážu všechno, co můžu. A to byste čuměli. A pojďme se podívat, kdo má takhle hnedka z rána naladěno KIS publikum a hlavně na kolika předvolbách. Peněz máme dost. Takže za 600 je to předvolba za kilo.